Ahojky, zdravím všechny tady Anet. Tak, v posledním videu jsem vlastně stále pokračovala probírání té dynastie, tedy Tang. Jo, říkala jsem vlastně, že to bylo takové jako vrcholné období toho buddhismu, že tam bylo hodně kosmopolitní právě to Tang, hlavně ten Chang'an, neboli tedy Xi'an bývalý, byla to město, že tam byly ty pagody, hodně ta kultura se tam rozvíjela, byl tam i kurtizány nějaké a tak dále. Takže určitě teďko budu pokračovat. Tak, ještě bych samozřejmě ráda ukázala, tady můžete vidět nějaký obrázek, ještě jak ty čínské ženy třeba vypadalo jako to umění, jo, ty vlasy, ty roby a prostě, jo, bylo to hodně takové zajímavé. Tak, tady můžeme vidět vlastně i další teda, můžete vidět obrázek, kde máme tady vlastně to Kansu, jo, tady můžete vidět a je to vlastně Tunghuang. Je to takové takzvané zapomenuté dědictví, jo, je to samozřejmě taky součást té kultury, jo, takže vlastně i tady můžete vidět takový buddhistický klášter nahoře Wutai, který tam samozřejmě jakoby stojí dodnes, jo, takže to je hodně zajímavé. A samozřejmě říkala jsem taky o tom, že tam byla ta bohatá ta dvorská kultura, jo, tady ještě můžete vidět jaký obrázek toho umění právě, co se jako vytvářelo. Je toho tady spoustu, tak tady i nějaké takové střevíčky, jaké byly. Jo, to ještě bylo v pořádku, ještě než byly ty lilie takzvané, no, tomu se určitě ještě dostanu. Tak. Teď bych ráda něco řekla o tangské poezii, jo. Je to vlastně, ta dynastie Tang bylo takový takzvaný zlatý věk vlastně té čínské poezie, kdy bylo zhruba 2200 autorů, bylo tam 50 000 básní nějak jakoby vytvořeno, sepsáno. Původem teda, původem těch básní byly na jihu vlastně Číny básně, neboli teda překladu ší, jo. Díky těmto básním známe starou výslovnost právě té čínštiny původní, jo. Tak byl tam básník nějaký Li Pai, nebo tady Li Po, jo, Li Po. Dále Du Fu, neboli Tu Fu se to čte. A vlastně 8 řádků tam bylo vždycky po 5 znacích, jo, v těch poezích, těch básních tedy. Tak, součást i úřednických zkoušek, takže byly nějaké úřednické zkoušky, tak musela si znát ty básně naspaměť, no nevím. Nejspíš tak bylo. Tak, taky samozřejmě ta tangská poezie se nějak exportovala i do Japonska, do Koreje, vlastně, který jste vzali zase nějaké tu inspiraci, jo, z té Číny samozřejmě a potom to vznikalo i v ostatních okolních zemích. Tak, mohla bych tady přečíst nějakou, jako tady to mi přijde docela zajímavé, jo, takže budu teda přednášet, už dlouho jsem nepřednášela nějakou básničku. Takže takhle. Mám víno ve džbánu a jeho víc než dost. Kdo mi však bude dělat společnost? Měsíci, pojď blíž, připiju ti, možná ti víno přijde k chuti. Můj stín se s námi taky pobaví. Přátelé, už jsme 3, tak na zdraví. Za chvíli jsme už všichni rozjaření, být s přáteli je pro mě potěšení. Zpívám, stín už se sotva drží na nohou, tančím a měsíc pajdá cik-cak oblohou. Ještě si s vámi trochu zavískám, až dopijeme, bude každý sám. A jednou naposled, až odbije můj čas, za mléčnou dráhou sejdeme se zas. No. Tak, můžete vidět, krásná básnička, krásný překlad. Tak, tady ještě můžete vidět takové jako čínské znaky té básně, jak to vypadá, jo, je to fakt něco úžasného. Tak, takže jasně, ještě ten Li Po, co vlastně napsal, vlastně jako napsal 8 nesmrtelných pohárů vína, jo, to je zajímavé. Je to právě velmi zajímavý osud, vlastně ovlivněný politickými podmínkami, ten jeho teda, jo. Takže takhle. Tak, pokud vám to nestačilo, je spoustu videí na YouTube o básníkovi Li Povi, takže můžete se na to podívat, jestli chcete. Tak, takže takto.
Samozřejmě, ještě bych ráda jako zmínila, co se týče jakoby nějakých zdrojů pro tady ty moje vlastně povídání, tak samozřejmě literatura, Fairbank, jo, třeba je to i Ebrej, Cambridge Illustrated History of China, pak nějaký český tady úvod do dějin českého písemnictví a tak dále, jo, takže můžete vidět, že to není tak to. Každopádně, ještě vám tady dám samozřejmě takový zase čínský překlad, tady to prostě je to takový trošku, se v tom lidé vyžívají v těch čínských překladech do angličtiny, takže tady máme takový zajímavý. If you would like to join us, rubbish will never be homeless. No, tak vidíte, jestli tomu rozumíte, tak vám gratuluju, ale samozřejmě většina z nás tomu nerozumí. Tak, takže to by bylo teda k té dynastii Tang, jo. Asi přemýšlím teďkon, jestli začnu už další dynastii, která následovala. Mohla bych ještě něco asi teda říct dalšího. Tak a nebo že bych ještě probrala něco jiného. No, každopádně jako určitě vás prosím takhle nějaké ty komentáře, jo, protože to mi jako hodně pomůže, jo, k tomu jako třeba prostě, jestli prostě vás to baví, zajímá, jo, samozřejmě já to dělám kvůli tomu, že samozřejmě já jsem to studovala, mě to jako hrozně baví, prostě tohleto a přijde mi to jakoby dobrá forma tady toho, jak se to jako naučit, jo, třeba právě k těm zkouškám, nebo prostě je toho fakt jako hodně, třeba to znám právě jakoby z univerzity, takže přijde mi to jako dobrá forma, tak jako, že si toho člověk zapamatuje, osvěží si to, nebo třeba i pro někoho, koho to právě zajímá, takže proto to teda jako dělám, jo, takže takto. Jo, začnu ještě teda samozřejmě něčím, co bylo teda po té dynastii Tang teda, jo, takže, tak zhroucení Tang, jo, bylo tam nějaké Huang Chaovo povstání, jo, že má nějaký jako poslední hřebíček teda do rakve, pak samozřejmě se rozdrobilo, zase došlo k tomu rozdrobení na ty oblasti pod vedením vojensky silného vůdce. Bylo teda 5 dynastí na severu plus 10 království na jihu, to už jsem taky zmiňovala, jo. Takže tam, co se týče společenských změn, vlastně v 8. až 11. století, jo. Proměna společnosti. Zhroutila se stará aristokracie a přišla vlastně na řadu nová statkářsko-úřednická vrstva. Gentry, jo, nebo chentry, chentry, tak. A společenská nerovnost na venkově. Půda je v soukromém vlastnictví, vzniká vrstva bezzemků, kteří právě prací pro ty gentry, jo. Tak, jsou tam nějaké demografické změny. Samozřejmě, rýže a obyvatelstvo se přesouvá na jih, kde víme i, že dneska se pěstuje samozřejmě ta rýže. Tak, došlo k nějakému rozvoji měst, zahustila se sítě právě těch měst, vznikl tam nějaký rozvoj městského života, víno, ženy, zpěv, rozvíjel se také řemeslo, obchod, cechy, banky, papírové peníze, knih, tisk, samozřejmě v roce 868, Año Domini. Tak, ještě k těm kentrám, něco řeknu gentry, chentry, jsem podívala tu výslovnost, jak se to tomu přesně říká. Důsledek cílené likvidace staré aristokracie, to je, jo. Byly tam teda ty statkáři a úředníci, přístup k úřadu, mají peníze na učitele, a je taková otázka prestiže, být tím kentrou. Pozemkové vlastnictví jako důsledek reform, tedy z roku 780 našeho letopočtu, ovládají venkov, tam samozřejmě nutná, je to nutná, tedy je mocná složka té státní správy, jo. A potom dalších 1000 let právě je to i dominantní vrstva vlastně té čínské společnosti, jo, tady ty vlastně úředníci, ty kentriové. Nahrazují místní správu, je takovou i roli mezičlánku a díky nárůstu obyvatelstva právě ty úřady nejsou schopné kontrolovat venkov a právě kvůli tomu potřebují ty kentry, jo, který to právě spravují, jo, takže tak má místní samospráva. Tak, symbioza kentry s úřednickým aparátem, oboustranně výhodné,
A je tam tam nějaký rozdíl za dynastie Yuan a potom Qing, jo? Takže takhle. No, takže k dnešnímu videu to bude opět všechno. Já vám moc krát děkuju. A příště budu pokračovat, jo? Takže dejte like a komentář a taky odběr a zase příště. Mějte se krásně. Čau.